Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u třetího pohledu na hru Albion Online, ve kterém se podíváme na souboje. Přesně tak, dneska se podíváme na to, jak se vlastně bojuje, čím se bojuje, kde můžete vlastně bojovat, no a to všechno samozřejmě vůči počítači. Dneska se budeme soustředit na PvE obsah, ne nikoli v PvP, protože když jsme hráli proti ostatním hráčům, tak byste tak umřel, ztratil by všechny věci a video by musel dělat 200krát a to by bylo poměrně náročné. My se teda podíváme na dungeony, které jsou tady k dispozici, no a nejprve, abychom se mohli vydat na tuto cestu, musíme si vlastně určit, kam půjdeme. Když si klikneme na mapu, můžeme vidět, že na různých místech jsou různé takové doupata, jako třeba tohle, což mi říká, tenhle dungeon je vhodný, aby si jej prozkoumal sám, což je super. Nicméně, když se podíváme na místo, kde nejvíce lidí široko daleko, tak hnedka tady je dungeon, což znamená, pokud půjdeme přímo zde, tak můžeme očekávat jednu věc a to je, že tenhle dungeon bude vymetený úplně poslední pavučinky, takže tam nechceme jít. No ale tady máme větší dungeon, což už je dungeon pro 3 až 5 dobrodruhů, což musí být neuvěřitelná sranda, na to se možná podíváme v dalších pohledech, pokud bude zájem. Nicméně tam bych samozřejmě jít neměl, protože by mě zabili a jak můžete vidět, monstra jsou smrtící, což znamená, tady vážně myslím, že už můžete bez problému zemřít a přijít o všechny věci. My se ale vydáme zde, přímo do jedné z těchto krásných jeskyní, protože za A je to hodně daleko a za B je to dost daleko i na mapě, takže tam mi nikdo být nemusel. Nejprve se ale musíme připravit, takže já jsem si tady připravil různé zbraně, mám meč a štít, kdyby bylo těžké bojovat, následně mám luk a poté i magickou hůl, kterou jsem si vykraftil. Všecko jsem si vykraftil, já jsem takový samokrafák. Bohužel, tohle jsou úrovně 2, jakákoliv zbroj na úrovni 2 je OK, ale není to zase nic úžasného. Pokud by jsem chtěl to dávat úplně s přehledem, potřeboval bych úrovně 3, takže sám nevím, jak to bude vypadat, můžu jen doufat, že to bude OK. Nejprve ale než se vydáme na cestu, je nutné si najít nějaké jídlo, takže já si tady dám jídlo, předměty, které se dají spapat. Trošku si to obnovíme a koupíme si něco, co se dá sníst. Já si koupím tady dvakrát syrové maso. Nevím, jestli to vůbec můžu snít. No počkej, bylo by dobré. Ale jo, já myslím, že jo. Koupíme tyhle dvě masíčka, koupíme je obě, což bude stát poměrně dost peněz, ale hold to se. Ne, to co se nedá nic dělat. Člověk musí být jakožto dobrodruh, vzhledem k tomu, že nejsem kuchař, tak je nutné, aby jsem byl k dispozici. Takže tohle je můj vlastně první koupě v aukci. A teďka si podíváme na complete a já si vezmu take item, vezmu si všechny. A mám to u sebe. Teoreticky si to můžu umístit zde, nemůžu si to umístit zde, to je teda poměrně trapas, protože jsem myslel, že to můžu rovnou sníst. OK, to je přesně to, co jsem si myslel. Takže já to musím udělat tak, že to opět plácnu přímo zde a dám to za stejnou cenu, dám to za. Víte co? Já bych tak to mohl celkem vydělat, jak tak na tím uvažuju, protože ten týpek to prodával za 199 a druhý týpek, který to prodává jakožto nejdružší, to prodává za 250, takže teoreticky na tom vydělám. Nicméně já to jídlo pořád potřebuju a tak si koupíme jeden kebabíček, který už doufám můžu sníst. Což bych sakra práce měl. Já myslím, že jo. Ale chtěl by to ještě něco. Valid price. Ne. Počkat, já bych chtěl koupit tady tenhle nesmysl. Ano, prosím. A potom koláč za 300, to vážně se mi nějak moc nechce. I když v rámci videa, co já bych pro vás neudělal. Koupíme si jeden. Koupíme si jeden za 300, ano. A půjdeme si to vyzvednout. Teoreticky bych tohle měl být schopný sežrat. Utratil jsem tady poměrně dost peněz, ale hold, to nevadí. Tak uvidíme, jestli tohle můžu dát sem. Výborně, mám tady masíčko. Což znamená, tady mám dva kebaby, které mi můžou pomoct v boji, aby jsem si obnovil životy, protože ono je to občas poměrně obtížné. Tak já půjdu pěšky, protože nemám žádného pořádného mounta. Jediný mount, neboli jakýsi zvířátko, na který můžu jezdit, je ten pitomý bík, který je ruku na srdce. Sice hezký, sice suprový, nicméně hrozně moc pomalý, takže. Půjdeme pěšky, což bude rychlejší, navíc mám boty, které mi přidávají poměrně velkou rychlost, takže budu mnohem rychlejší, než kdybych tam šel na tom bíkovi. No a samozřejmě, k okonička jsem přišel, což bylo vážně velmi smutné. Já si tak jdu a najednou v podstatě mě dvakrát zabijou a už byl koníček v háji, což bylo velmi nemilé, od té doby si dávám pořádný pozor. Jak říkám, tyhle dungeony jsou poměrně obtížné, protože jsou dost daleko. A taky tam budou bojovníci na úrovni 3. Já mám, jak vidíte, zbroj na úrovni 2 v podstatě. Takže bude poměrně těžké se s ním vypořádat. Neříkám, že to pročistíme celé. Možná si budeme muset najít nějakého kamaráda. V každém případě, myslím, že to bude zábava, protože ty dungeony se mi opravdu hodně líbí. Mějte prosím na paměti, že veškeré věci, které tady vidíte u dungeonu, toto jsou nejenže alfa fáze vývoje, to samozřejmě. Nicméně pořád se pohybujeme na těch nejnižších úrovních. Tohle je v podstatě úplně ten největší základ celé hry. A pokud se budete chtít dostat ve hře dál, což samozřejmě evidentně byste sakra práce měli, tak se dostanete do momentu, kdy budete bojovat mnohem složitěji. Ten souboj přímo teď a tady bude takový jednodušší. Málo kdo bude používat nějaké kouzla, kterým se bude muset vyhýbat, které bude muset blokovat a tak dále. Nicméně, jakmile půjdete do toho většího dungeonu, ty tady ale kurňa hodně materiálu. Jakmile půjdete do jednoho z těch větších dungeonů, jako třeba právě pro těch 3 až 5 lidí,
tak by bylo vážně hodně dobré, abyste si vzali healera, abyste si vzali tanka, damage a tak dále. Nicméně tohle je pro solo hráče, takže je to, řekl bych, vážně relativně OK a je dost dobře možné, že i tak to stejně nedám, protože jsem šupák a já se soustředím na výrobu. To mě totiž baví víc. Já vyrábím nástroje ostatním hráčům a teď jsem se začal soustředit na výrobu magických holí, protože řekl jsem si, že meče bude vyrábět každý druhý, tak jsem si říkal, OK, tak Sterak se bude soustředit na vyrábění holí. Kruci, já jsem zabil králíčka! Co jsem to já za zvíře, proč já furt zabijím na hodně králíčky, no to je teda porod. Tak zkusíme, tady jsou vlci a hodně mrtvých vlků, škoda, že jsem si nevzal svůj skinning knife, abych je mohl stáhnout z kůže, nicméně proto já tady nejsem. Jsem tady, aby jsem získal zlato, protože když jdete takhle do nějakého dungeonu, tak tam jdete z 99% proto, abyste získali nějaké to zlato navíc. Z každé mobky, kterou někdo nezabije nějakou delší dobu, padá stříbro, kecam, nepadá tam zlato, padá tam stříbro. No a naším cílem je získat nějaké to zlato zpátky do naší truhlice a doufat, že to bude relativně OK. Už ti vlci mi poměrně nakládají lidi, tohle bude možná trošku těžší, jsem si myslel. Takže tady máme jakýsi kemp, který bych mohl vybít, to já dělat teďka nebudu. Tady je vstup a další materiály, nemám krumpáč, to je teda smůla. No a my můžeme doufat, že se to Sterakovi bude dařit, protože jestli ne, tak to máme poměrně problém. No a najednou, z ničeho nic, hrajeme Diablo, koukněte se na to, no není to super, je to super. Takže začneme mečem a štítem. Budeme bojovat s tímhle šupákem, jak vidíte je úroveň 3, což možná bude pro mě trošku problém, ale snad to bude OK, já si zapnu všechny ty moje obrany, ať mě zbytečně nezraňuje. Tak, ale i tak mi poměrně nakládá. Nicméně ten meč a štít je OK, dává poměrně velký damage, taky díky tomu štítu mám dost velkou zbroj, takže se zas tak bát nemusím. Nicméně, jak říkám, damage mohl být větší. Tak, zabili jsme tohle šupáka a podíváme se, co z něho máme. Máme z něho zlato, máme z něho 91 stříbra. Vzhledem k tomu, že tady je jakýsi vládce, který nastavil poměrně vysokou daň, tak já musím počítat s tou daní a bohužel jsem tak trošičku odkázaný na to, že mě že musím splácet to, co vlastně on chce. Tak já tam tady lučišníka, já se stáhnu, já bych nerad natáhnul další mobky, které jsou tam vzadu. Tak, jen pojď. Tak, on dává nějakou mířenou střelu, to není dobrý, tak. Zapínám opět štíty, protože mi dochází pomaličku a listě životy. Tak a vraždíme toho skauta. Jak vidíte, meč a štít je poměrně základní, vážně nemusíte nic dělat, nicméně pokud bych viděl, že kouzly nějaké plošné kouzla, které bossové v tenhle dungeonu kouzlit budou, nicméně nejsem si úplně jistý, jestli to Sterak vydrží a zvládne, tak budeme muset i uhýbat. Takže tady máme 121 zlata, opět poměrně vysoká daň, která jde majiteli. No a já bych se teoreticky mohl najíst, protože, ano, já se najím, protože páni to healuje hodně, to je úplně škoda. O, kruci, to jsem fakt možná nemusel, protože to je vážně hodně vzácné. No, takže jsem plný, jako nikdo druhý. No a tady máme mága. Takže já si myslím, že na mága bychom se mohli připravit jinak. Na mága bychom mohli jít mágovou holí, což znamená, já mám pořád štít, můžu se krýt, ale mám také nové kouzla. Magickou střelu, ohnivá, která dává 260 damage a také damage per second. No a následně také instantní cast, který dá strašně velký damage. Takže jdeme na mága, uvidíme, jak to bude fungovat. Vy si takto můžete volit a přepínat to, co vlastně pro sebe chcete. Což znamená, pokud se vám nějakým způsobem líbí, já nevím, mák a chcete chodit v plátové zbroji, není sakra práce problém. Nicméně, pokud byste chtěli být bojovník v plátové zbroji s mágovou čepicí, není problém. Tak jak vidíte, tenhle týpek mi nakládá poměrně celkem solidní čočandu. A to není nikdy fajn. Já tady ještě k tomu hořím. Co znamená, tohle je takové trošičku, že si říkám, to jako, ale asi nepůjde úplně dobře. Takže já se budu muset zase najíst. Tak, už mi došlo úplně jídlo, mohl jsem si ho možná sehnat trošičku víc, nicméně to jídlo je drahé jak čert, ale teoreticky jsem si těma pár mobkama, které jsem tady měl, na to vydělal zpátky. Takže mágová hůl se osvědčila, je to relativně OK, zkusili jsme to proti mágovi, vyzkoušíme to ještě proti tomuhle šupákovi. Tak já si ještě zapnu štít díky tomu štítu a budeme kástit. Takže první kást, výborně, obrovská rána za 114, následně druhý, tak, to je poměrně OK a zase střílíme ten první. Vzhledem k tomu, že máme poměrně základní hole, tak je pravděpodobné, že nebudem dávat až takové obrovské rány. Nicméně, i tak to není zas taková hrůza. Tak já ještě chci tohle cápka za 216, OK. S tím štítem to půjde, ale musíme počkat na cooldowny, jinak se nedostaneme dál. Tak tady nějaká menší místnostka, ve které je lučišník, kterého jsem si nevšiml, super. A už jsou tady dva, tak to není dobrý. Tohle není dobrý, to by Sterak mohl umřít, bylo by nedobré, kdyby Sterak ukázal v rámci videa, jak se umírá ve hře. Nicméně mám ten štít, bez toho štítu ani ránu. To je vážně super s tím štítem. Tak, Heretic Scout, tady mě někdo podá dozad. Tak, já si opět zapnu štít a opět si zapnu tuhle nesmyslnost. Tenhle týpek snad neuhoří, já to se zblázním. Tak, tenhle už nevstane. No a teďka se musíme vypořádat s tímhle cápkem. No a jak vidíte, máme tady poměrně problém, protože nám dochází životy a začínáme tak trošku umírat. Což nikdy není fajn, nikdy to není dobré.
No a naším cílem je teďka vynasnažit se přežít co nejdéle. A když se podíváme na mapu, friendly je tady pouze jeden, což znamená, tady jsem jen já. Takže my teďka budeme muset počkat, až se nám obnoví nějakým způsobem životy a doufat, že se tady neobjeví nepřátelské jednotky, protože bychom se moc daleko nedostali. Takže čekáme, protože došlo jídlo. No to je super. To by mělo na nějakou chvíli stačit. Jedeme tedy dál, podíváme se, kdo je tady. Kdyby jsem byl trošičku chytřejší, tak jsem si sebou mohl vzít nějakou hůl na léčení, kterou bych si teďka přepnul, healnul bych se a šel bych dál, ale ne, teda to musí dělat složitě, samozřejmě. Tak, tady máme lučišníka, ok, to by neměl být problém, já si zapnu štíty a jdeme na věc. Takže do něj dáme mu za těch 216, což je hodně dobrý skill. Dokonce to má poměrně pěkný range, takže já tady můžu střílet na velkou vzdálenost, opravdu celkem solidní pecky. Tak. Tak a ten už nevstane, hurá. Tak, tady máme ještě jedno, počkej, podíváme se, jestli to je jenom jeden. Pokud je to jenom jeden, tak já bych tam mohl nějakým způsobem. A já tam moc dobře nevidím. A to je v podstatě důležitou součástí hry. Když vy budete v PvPčku a budete bojovat proti ostatním hráčům, tak oni se můžou skrývat a vytvářet jakési přepadení a to je úplně super. Tak tady to vypadá, že je opravdu jen jeden. A server se zase vypíná, sakra práce. Je to alfa lidi, samozřejmě nesmíme tady nějakým způsobem nadávat na vývojáře. Já jsem se sám upsal tomu, že budu testovat, tak samo kdokoliv, kdo si hru koupil, takže je nutné, aby jsme to nějakým způsobem respektovali. Tak vzhledem k tomu, že ten týpek vážně vypadá, že je sám, tak já se vezmu svůj luk, který má vážně fajn. Luk na velkou vzdálenost dokáže dělat obrovskou paseku a dokáže zranit a udržet nepřátele v jakési bezpečné vzdálenosti. Zatímco vy, já si zapnu štít a začnu utíkat. On mě útočí a já jsem na něho dal spely, které mu dávají průběžný damage za nějaký čas samozřejmě. Takže já ho tady uběhávám. Nicméně to je elitní. Tak to jsem ale nedal. Tohle je elitní voják, krucifix. To jsem si možná zrovna teď ten štít brát nemusel. To znamená, že on tady háže skilly, koukněte na to, už teď bych měl začít uhýbat, protože teď to není příjemné. Napneme si zase rychlost. Ok, tohle není dobré, protože tohle by rozhodně nemělo být pro jednoho hráče. Tohle by vážně mělo být pro více hráčů. Tak, ale jo, vypadá to, že ho sterak dá pryč, pryč, ne. Nesmí mě zabít. Tak, tak tenhle byl těžký, tenhle byl hodně těžký. A získáme z něho, ty vole, 500 zlatých, já se s toho zblázním. Tak jsme boháči lidi, jak vidíte, chození do dungeonu se vážně hodně vyplatí, protože nejen, že si naskillíte zbraně, ale také si naskillíte, nebo respektive získáte hodně zlata. My jsme začínali s něma nějakým 3600, ať to teďka nepřeženu, no a teďka máme zhruba 4000 a jedeme dál. Takže malinkatá pauza, než se mi opět obnoví životy a půjdeme dál. Jak můžeme vidět, tady jsou dva, teďka nevidět jen jeden, nicméně já vím, že ten druhý šupák se tam schovává. Takže já si opět vezmu mágovou hůl a štít, což se velmi osvědčilo. Já myslím, že mágová hůl mi samozřejmě teďka tady začíná skákat, protože mi to říká zabij příšery v hodnotě 90 slávy, aby si mohl postoupit na další úroveň a já mohl používat další mágovou hůl. A vzhledem k tomu, že když se podíváme na můj Destiny board, tak už můžu vyrábět pokročilé hole, jako právě hole nějaké arcane, co jsou ty nějaké zakázané, nebo svaté, které budou pravděpodobně healovat, tak by bylo fajn, jsme se nejprve naučit s něčím takovým. A to máme přímo zde. To znamená, my tady máme souboj a když se podíváme, já jsem celkem zkušený s lukem, což znamená, zabil jsem právě těch 90, nebo respektive příšery v hodnotě 90 fame. Ne slávy, no slávy, budíš. Nicméně, kdybych chtěl jít dál, tak můžu, ale potřebuji zabít zhruba 180, ale musím používat ten speciální luk a dostanu 4% nárůst damage z toho speciálního luku. A tak to jde samozřejmě dál. Nicméně to je pořád jen a jen začátek. Potom se teprve můžete specializovat na házecí nože, díky, různé, co je vůbec tohle? Druid, no nekecej, to jsem ani nevěděl, že tady pořádně je. Kopí a tak dále. Což znamená, tady je tolik možností a tolik cest, kterými se můžete vydat. Já teda budu jakýsi kraftovací mák a půjdu teďka zabít tyhle šupáky. Takže já si tady zapnu štíty. Tak, pánové, dobrý den. A prosím, byli byste úplně super, kdybyste mohli zemřít. Tak já budu tady nenápadným způsobem kouzlit speciální kouzla do toho jednoho šaška. Je dobré, že mám ten štít, který odráží, nebo respektive tu čestku speciální, kterou jsme si vykraftili v druhém pohledu, protože ona neuvěřitelným způsobem vrací ten damage. To znamená, když já tohle zapnu, tak ono vážně, ne, to byl mi dokonce první pohled. Když já zapnu tenhle štít, tak jako blokuje to něco málo, teďka přesně nevím kolik. Dostáváme 22, uvidíme, kolik budeme dostávat, když to skončí. Tak, ještě to uvidíme, 22, mě by zajímalo, tak počkat, já ho nebudu zabíjet. OK, zalal teda sterak, tak jsem ho omylem zabil. Takže vezmeme si tady 141, 127, luxus. Tak a opatrně půjdeme dál, opatrně, protože sakra práce, my tady můžeme dost jednoduše umřít. A to by nebylo dobré, to by vážně nebylo dobré. Takže já tady půjdu nenápadně, musíme nejdřív zjistit, proti komu stojíme. Tak, opatrně. To je drama. A, lučišník, OK. A mák a sakra, tak to není dobrý. Takže já si zapínám štíty. Tohle lidi fakt není dobrý.
tohle vážně je zlé, takže já musím toho mága zavít, protože ten dává solidní čočandu a já myslím, že já budu muset utéct, sakra práce. Jo, já musím vzít nohy na ramena a utíkat, protože tyhle jsou mnohem silnější a ten heretic mage, ten vážně dává poměrně celkem, a sakra, on už je zase tady ten další, prosím, ať nejdou až sem. Vypadá to, že mě nechali. OK, takže, nazbírám síly a půjdu jim to natřít, jak se to dělá po Steragdariovsku. Tak jsem zase při síle a jdeme to vyzkoušet znova. Tentokrát budeme mnohem opatrnější, já si zapnu ty štíty hnedka a půjdeme do toho mága tak, že to neviděl. On vůbec nebude tušit, co ho takhle krásným způsobem zundal. Takže tenhle mák, do něj, 275 a jeď, další spely, pojď, zapl si nějaký štít, já vůbec nevím, co to dělá. Doufám, že to nevrací nějaký damage, protože jestli jo, tak jsem si teďka vrátil solidní damage. To by nebylo dobrý, tak čočandu a 140 životů, 120 a měl by být dole, 10, on uhoří. Tak teďka ten lučišník, což bude asi taky trošku problém, jak tak na to koukám. Napneme si další štít, reflekt ještě stále nemám, to je drama. Zvládne to Sterak, dokáže to, ježiši, ale já teďka fakt nevím, ty vole. Počkat, ale tady končí sranda. Tady končí sranda, nebo zaopak začíná, nervy, je to OK, je to OK. Takže, to jsme zvládli, pokud, samozřejmě taková přátelská připomínka, pokud se vydáte do nějakého takového dungeonu, tak si sakra nezapomeňte hodně jídla, nebo kamaráda, s čímž by to bylo ono mnohem snazší, anebo právě tu hůl, která by vás ošetřila a nebudete muset čekat jako já, jako idiot. Pokračujeme dál, mezi tím v chatu se děje něco šíleného, vývojáři místo oznámení jedné hodiny, kdy bude server dole, on napsali 10, takže tak můžete vidět šílený chaos a bordel. To znamená, že zhruba za 10 minut se vypne celý server a já bych byl moc rád, kdyby se nám podařilo dostat se aspoň poblíž tomu konci. Což neříkám, že půjde snadno, ale budeme se vší silou snažit. Což je trošku problém, protože vidím, že tady je druid, nebo zase nějaký mák, no tohle bude rozhodně sranda. Tak, zabijeme tohle šaška. Výborně. Máme tady nějaké goldy. Vydělal jsem si jako fakt hodně peněz. Já jsem teďka tak bohatý, že si můžu koupit jednoho z vás a koupit mu Albi, no to asi nebude fungovat. V každém případě lučišník a mák, to jsme si osvědčili, že to není zrovna nejlepší kombinace. Chviličku počkáme a půjdeme na ně. Tak a jde se na věc. Zapínáme štíty. 1 a 2. A zhůru do toho mága. To vypadá spíš jako druid, on možná bude spíš léčit. Preacher, ano, to je jakýsi vážně kněz. On se bude léčit, což není příjemné. Nicméně nějak to půjde, nějak to dokážeme, nějak ho musíme sundat, hlavně si musíme šetřit veškerý velký damage na jeho finální heal, který je teď a podařilo se, nepodařilo se healnout se ten bastard smradlavá. Nevadí, měli bychom to teoreticky zvládnout poměrně hravě, což říkám hravě, ale možná to až tak hravě nebude, v každém případě budu se vší silou snažit. Mám 200 životů, aby jsem zabil lučišníka, jinak mám problém, taky by možná nebylo od věci ukázat, co se stane, když člověk zemře. No. No možná se k tomu dostaneme takovýmhle tempem, uvidíme za malý moment, to bylo zase nebezpečně blízko, ale to nevadí. Máme spoustu peněz, tady nás čeká, vypadá to na jednoho mága, ok, tady je, kruci, speciální lučišník, které by nebylo od věci minout, nicméně, teď si musíme rozhodně odpočinout a počkat, než se nám regenerují životy, protože Starak si nevzal nic, čím by se mohl healnout, blbec jeden. Jakoby nestačilo, že je to dost velké drama, tak vážně za 10 minut se nám vypíná server a my musíme jít dál, no to je teda žužo, to je drama, to je jak Jack Bauer, který nějak, já nevím, neškodí nějakou bombu nebo něco. V každém případě velké dobrodružství, takže sundáme tohle cápka, ale k bossovi se asi nedostaneme, jak tak na tím uvažuju, protože, no proč sakra práci asi, protože jsem tak trošku zaseknutý, no. Nemůžu se dostat dál, protože nemám jídlo a nemůžu se dostat zpátky, protože nemám jídlo, nicméně mám smůlu, to je to, co mám, těch mám teda fakt jako dost. Pokud by někdo chtěl moji smůlu, není problém, rozdávám ve velkém. Tady máme 2, 3, 4 a bose. Nejsem si úplně jistý, jestli tohle dopadne dobře. V každém případě můžeme se mrknout. Zase si opět musíme samozřejmě odpočinout, nicméně uvidíme, jak to bude. V každém případě mi to asi vyhodí ze hry. To bude žužo. Tak není čas ztrácet čas, musíme jít dál. 8 minut, to je drama. To je ještě lepší, než jsem si myslel. Tohle bude vážně žužo. Takže musíme zabít tyhle dva šašky. Vypadá to, že zatím bojujeme jenom s jedním, o to lépe. Tak, já tady jeho budu kouzlit tyhle nesmyslnosti. A jakmile bude tenhle dole, tak tam už vidíme bose. Nicméně, a lidi, já to fakt jako já nechci malovat čertíka na zeď, ale tohle nedopadne dobře. Tak jo, zkusíme ještě tohle cápka sundat. Tak, kdyby šli po jednom, luxusando. Když budu po více, je to úplně váj. Tak, výborně. Tak, a jdeš do kytek, kamarádičku. Výborně. Tak, opět malinkatá pauza, já se tady pozbírám goldíky a to je ten krásný boss, ze kterého za A to asi jen tak nedám a za B pokud ho dám, tak o, můj bože, to bude hodně těsně a taky to bude hodně, to bude drsňárna, no, doplňujeme životy. Myslím, že můžeme zkusit útočit na tohle dolního šaška s tím, že si zapnu úplně všechno, co mám, hlavně nesmíme natáhnout toho nahoře, protože to by, ale ne, a Sterak je teďka oficiálně úplně mrtvý.
A ježiši, kouda křížku, aspoň si ukážeme, jak to vypadá, když člověk umře. Takhle čaruje boss, to jsou speciální kouzla, tohle byl boss a tohle je mrtvý sterak. O, výborně. Takže já si teďka můžu vybrat v podstatě dvě věci, které se teďka stanou, což je velmi špatné v každém ohledu, protože za A jsem mám poničené úplně všecko, mám poničeného býka, mám poničenou zbroj. Pokud vstanu a znovu mi zabijou, tak se ta zbroj v podstatě rozpadne, anebo můžu úplně umřít a v podstatě dojít a začít jak kdyby od znova. S tím, že skilly mám, věci mám, ale můžu doufat, že to dopadne OK. Takže tohle je hra Albion Online, viděli jsme bose, za 6 minut se vypíná server, já už toho bohužel moc nestínu a čekat nějakých pár hodin na a další update, to se mi vážně nechce. Což znamená, takhle vypadá dungeon. Pokud byste měli zájem, tak se určitě můžeme ještě podívat na ten dungeon pro 3 až 5 lidí, co by byla mnohem větší zábava. No a mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost. Doufám, že se vám video líbilo. A pokud máte zájem o další pohledy z této hry, tak vřele doporučuju, ať kliknete na popisku videa. Nebo se kliknete na palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru, tím i větší pravděpodobnost, že se brzy podíváme i na další pohled z této fantastické hry. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.